Maxík uvádí Nebylo to metro, kde ztracení v metru. Kam máme jít? Jo, tohle. Ne, to není ono. Jo, je to ono. Čopák média uvádí čopák. Pořád jsme ztraceni v metru. jsme se ztratili, jo. Co je na to, že kde padne čopák? Kdo potřebuje na záchod? Pokračujeme dále, jdeme nahoru, ale metro je přece dole, ne? Jako točíš. Tady takhle ten kruh pochybuješ, že to netočím. Poslej to. Či někde. To byl jenom záchod. Pokračujeme dál, bylo to je pouze jen záchody. Takže nevím, jak se to cítíte, ale já jsem Maxík Maria, takže ahoj. Kde teď je metro? Všichni přemýšlejí, ale nikdo neví. A všichni potřebují na záchod. Přesně. Teď je v plánu jít do Mekáče, ale učitelky to zamítají. Řízek. A Galovič by si dal říct Mekáči, no. Tak to je zajímavý, no. O, tady máme pana Emera. Hej. Co nám to řekněte, pane Emer? Pokračujeme dále. Nevím, jak to bude vypadat, ale doufejme, že jo. Hele, metroce. Oje, oje. A tady máme Petra. Hej. Hele. Teď se bude cvakat, takže já se vám přihlásím až v metru. Kecal jsem, nebude to v metru, bude to hned tady. Hned, počkej. Počkejte, teď jdu cvakat. Jsem nervózní, to je můj lístek. Vidíte ho, jak se křepe? Teď to stopá, tak jo, už má cvaknuto, to se divíte, co? To je můj lístek cvaknutý. To je složité. Teď jdeme rychle dolů a čekáme na metro. Ale pozor. Už to pojede? Nepojede. Tak jo, přihlásím se vám, až to pojede. Aha, tak error. Tak to je dobrý. Ještě 20 hodin v metru. To bude hustý, čau. Omlouvám se za všechny prostřihy, ale už to jede. Takže je to plný jako prase. Podívejte se. Vlastně jen. Vejdem se vůbec. Jo, nějaký. Doufáme, že tady nebude řidičov metru. A už jedem, tak jo. Přihlásím se vám, až tam budem. Doufáme, že tady nebude žádnou píčo v metru. Když tak je to výborné video, ale nedoporučuji ho, tak čau. Teď jsi zjistil, že jsem měl zachránce, co nám potom řekneš? No, nic, až na to, že jsi takovej osál, že neumíš točit a... No, to vystříháme, tak